Madam, toto je uzavřený prostor strojovny. Musím vás požádat, abyste odešla. Hlas, tenký a ostrý, s nezaslouženou sebedůvěrou nové uniformy, prořízl dusivé horko a dunění pomocných strojů. Madison Reedová se neotočila. Soustředila se na tiché, monolitické šedé těleso hlavního plynového turbínového motoru číslo 2. Bylo to mistrovské dílo kontrolované síly, klec pro hurikán navržená k tomu, aby prohnala 10 000 tun americké válečné lodi vodou rychlostí přes 30 uzlů. Právě teď byla tichá a k ničemu, jako muzejní exponát. Položila těžkou plátěnou brašnu s nářadím na diamantovou podlahu. Zvuk byl tichý, ale v napjaté tichosti hlavní strojovny zněl hlasitě. Teprve pak se otočila k mladému důstojníkovi. Byl to nižší poručík, jeho zlatá nášivka zářila v drsném světle zářivek. Obličej měl červený, směsice okolního tepla a vlastního rozrušení. Vím, kde jsem, poručíku, řekla Madison. Hlas měla klidný, tichý a vyrovnaný. Ostrý kontrast k vibrující energii místnosti. Důstojník, jehož jmenovka ukazovala Barlow, trochu vypnul hruď. Tento prostor je jen pro posádku lodi a autorizované technické zástupce. Váš doprovod to měl vědět. Madison ukázala svou laminovanou průkazku. Byla na ní její fotka, jméno a tučná písmena známého námořního dodavatele. Jsem autorizovaný technický zástupce. Barlow zamžoural na průkazku, jako by ji nikdy předtím neviděl. Bylo mi řečeno, že technický zástupce je pan Henderson. Pan Henderson je v Norfolku a snaží se zjistit, proč se výkresy, které jste mu poslali, neshodují s tím, co mu ukazují jeho diagnostické modely. Odpověděla Madison a pohled jí sklouzl zpět k nečinné turbíně. Místo něj poslal mě. A teď mě omluvte. Tahle loď stojí v moři a já mám čas. Klekla si a rozepnula brašnu. Uvnitř, uložená ve vyřezané pěně, byla sbírka nářadí. Některé věci byly standardní, vyleštěné a čisté. Jiné ne. Byly zvláštní, upravené, nesly jizvy tvrdého používání a zakázkové výroby. Madam, potřebuji vidět váš pracovní příkaz a musím ověřit vaše pověření s palubou. Trval Barlow a přistoupil blíž, aby jí zablokoval přístup k motoru. Několik řadových námořníků z údržbové směny strojovny přestalo pracovat a pozorovali. Tváře měly mokré potem. Masky unavené zvědavosti. Bojovali s tímhle problémem 3 celé dny. Byli vyčerpaní, frustrovaní a teď měli divadlo. Madison povzdechla, sotva slyšitelný výdech. Zvedla se pomalu, její postava vysoká 178 cm v karmínových montérkách, které jakoby pohlcovaly šerý světlo prostoru. Blond vlasy měla stažené do přísného praktického drdolu, ale pár neukázněných pramenů jí lpělo na spáncích. Vytáhla složený dokument z kapsy a podala mu ho. Pak čekala. Postoj uvolněný, ruce volně podél těla. Byla v přesně téhle situaci, nebo situaci velmi podobné, vícekrát, než dokázala spočítat. Prostředí se měnilo. Torpédoborce, letadlové lodě, obojživelné útočné lodě, ale hráči byli vždycky stejní. Vždycky se našel nějaký Barlow. Četl pracovní příkaz, rty se mu tiše hýbaly, mračení se prohloubilo. To je vysoce nestandardní. Admirál Hayes to podepsal osobně. Přímý příkaz z velení flotily. Admirál chce, aby se jeho loď pohybovala, řekla Madison jednoduše. Má tendenci dostávat, co chce. Barlova čelist se sevřela. Byl muž, který žil podle knihy, podle přísné, uklidňující hierarchie velitelského řetězce. Pracovní příkaz od admirála byl dokument obrovské moci, ale osoba, která ho předkládala, nezapadala do jeho představy. Byla to civilistka a stála v jeho strojovně, jako by jí patřila. Vytáhl rádio, paluba, inženýrský můstek. Ověřte pověření návštěvníka, Madison Reedová, civilní dodavatel. Odpověď zapraskala o chvíli později. Strojovna, paluba. Slečna Reedová má přístup do všech inženýrských prostor.
rozkazy od kapitána. Je to admirálova specialistka. Potvrzení Barla neuklidnilo. Rozrušilo ho to ještě víc. Vrátil pracovní příkaz. Pohyb měl strnulý. Dobrá, ale všechna práce bude probíhat pod mým přímým dohledem. A budete dodržovat všechny stanovené námořní udržovací postupy do puntíku. Žádné zkratky, žádné nestandardní úpravy. Oči mu sklouzly k obsahu její brašny, konkrétně k dlouhému štíhlému klíči s podivně zahnutou hlavou a rukojetí omotanou opotřebovanou kůží. Vypadal jako něco vykovaného v kovárně, nevydaného ze skladu. A tohle, řekl a napřáhl tuhý prst. Co je tohle? To není standardní momentový klíč. Madison pohlédla na nástroj. Ne, není. Nebudete používat neautorizované vybavení na mé turbíně, prohlásil Barlow a hlas se mu mírně zvýšil. Máme kalibrované nástroje pro každou aplikaci. Budeme přesně dodržovat kartu požadavků na údržbu. Madisonův pohled spočinul na klíči. Na prchavou vteřinu horko a hučení strojovny zmizely, nahrazené jinou vzpomínkou. Vysoký pískot brusky, štiplavý zápach horkého kovu a násilné škubnutí lodi v silném moři. Zoufalá, horečná energie tmavého prostoru, osvětleného jen nouzovými lampami. Ten klíč vyrobila sama před 12 lety uprostřed Perského zálivu z ulámaného kusu montážního držáku. Pluli pod mě, snažili se vyhnout detekci, když se chladicí potrubí mořské vody prasklo ve spoji nepřístupném pro jakékoliv standardní nářadí. Měli 6 hodin na opravu, než motory přehřejí a stanou se z nich snadný cíl. Měla 30 minut na vymyšlení řešení. Klíč bylo to řešení. Zachránil loď. Kůže na rukojeti byla z rukavice starého mistry, který jí držel kov, zatímco pracovala. Přišel o život při pozdějším nasazení. Klíč nebyl jen nástroj. Byla to relikvie. Vrátila se do přítomnosti. Poručíku, kniha, kterou jste následovali posledních 72 hodin, nechala tuto válečnou loď unášet se. Jsem tady, abych napsala novou stránku. Teď mě necháte pracovat, nebo musím zavolat admirálovi a říct mu, že bráníte směrnici na úrovni flotily? Výzva visela ve vzduchu, hustá a těžká. Barlova tvář se změnila z červené na bledě mramorově bílou. Byl přímo konfrontován, jeho autorita zpochybněna před jeho vlastními námořníky. Věděl, že stojí na vratké půdě, ale jeho hrdost mu nedovolila ustoupit. Vaše absence úcty k námořním procedurám je ohromující, zasyčel tichým hlasem. Budete mě oslovovat hodností a nedotknete se toho motoru, dokud nebude přítomen hlavní inženýr. Zdržoval, hledal únik, způsob, jak znovu získat kontrolu. Ale místnost už ztratil. Starší námořníci, poddůstojníci první a druhé třídy, se na Madison dívali s novým respektem. Poznávali klidnou, neotřesitelnou sebedůvěru někoho, kdo tam byl, dokázal to a opravil to, když to nikdo jiný nedokázal. Neviděn Barlem, stojící ve stínech poblíž vchodu do strojovny, byla další postava. Master Chief Petty Officer Thorn, nejvyšší podůstojník celého technického oddělení. Přilákal ho neobvyklé ticho z hlavního prostoru. Byl to hora muže s šedivým ploským účesem a rukama velikosti talířů. Sloužil na 6 různých třídách lodí a zapomněl víc o plynových turbínách, než se Barlowdy naučí z knihy. Poslouchal posledních 5 minut. Výraz nečitelný. Sledoval Barlovu pózu a viděl ženu v červených montérkách, jak stojí pevně, aniž by zvýšila hlas. Pak zaslechl to jméno znovu, vyslovené Barlem, tónem naprostého pohrdání. Je mi jedno, jestli se jmenujete Madison Reedová nebo Anděl z nebe. Budete následovat moje rozkazy v mém prostoru. Jméno zasáhlo hlubokou strunu v paměti Master Chiefa. Madison Reedová. Maddie the Wrench Reedová. Bylo to jméno vyslovované s úctou v kajutě podůstojníků jeho posledního velení. Legenda z generace těsně před ním. Říkali, že dokázala diagnostikovat nevyvážení motoru jen podle vibrací v palubě.
Říkali, že jednou přepojila hlavní rozvaděč během požáru. Použila kleště a vlastní vynalézavost k obejití 3 spálených obvodů. Obnovila napájení bojových systémů zrovna, když se chystali zahájit palbu. Vždycky si myslel, že ty příběhy jsou námořnické povídky. Přehnaná vyprávění u kávy, ale tady byla. A tenhle mladý poručík se chystal udělat chybu ukončující kariéru. Thorn viděl Barla, jak zvedá ruku. Chystá se signalizovat veliteli stráží, kterého přivolal rádiem. Nechám vás doprovodit k veliteli stráží. Budeme dál prověřovat vaše pověření. Mám podezření, že mohou být padělaná. To bylo ono. Pod zlomu. Master Chief Thorn se stáhl zpět na chodbu a vytáhl osobní telefon. Nevolal kapitánovi lodi. To by byl nepořádný průlom velitelského řetězce. Projel kontakty na číslo, které zřídka používal. Přímou linku k Force Master Chief na admirálově štábu. Telefon byl zvednut po druhém zazvonění. Force Master Chief. Tady Master Chief Thorn z Patriotu. Mám naléhavou situaci. Mluvil rychle. Hlas hluboké dunění. Pane, mají tady dole v MMR Maddie Reedovou. Jde o tu legendu. Opravdu je to ona. Admirálí jsem vyletěl, ale náš nový inženýrský důstojník hlídky s ní zachází jako se špionkou. Chystá se jí nechat vyhodit z lodi. Pane, ona je naše jediná šance, jak opravit ten motor. Musíte to říct admirálovi teď. Na palubě vlajkové lodi flotily, 50 námořních mil daleko, zpráva putovala od Force Master Chief k admirálově pobočníkovi a pak k samotnému admirálovi. Za méně než minutu. Admirál Hayes byl vysoký, štíhlý muž s obličejem vytesaným ze žuly a očima, které viděly oceány, světa v míru i ve válce. Byl uprostřed videokonference s Pentagonem. Pane, přerušil pobočník. Naléhavě šeptá, je to o specialistce na Patriotu. Admirál stlumil konferenci. Co se děje? Pane, je to Madison Reedová. Master Chief Reedová, bývalá inženýrka na stanici, vytváří problém. Odmítá jí přístup k motoru. Admirál Hayes stuhl. Záblesk něčeho, nevíry, pak hněvu, pak odhodlání prošel jeho očima. Reedová, jste si jistý, že je to ona. Master Chief Thorn na Patriotu to potvrdil. Pane, je tam. A nižší poručík ji chce nechat zadržet. Admirál vstal, židle se odsunula. Dejte mi její služební záznam na hlavní obrazovku. Teď. Několik stisků kláves a historie Madison Reedové zaplnila 60-palcový monitor. Byla to hodnota kariéry stlačená do dat. Několik medailí za úspěchy námořnictva a mariňáků. Medaile za ocenění snávím námořnictva své za statečnost. Stránka za stránkou hodnocení, kde každé jediné pole bylo označeno předčasný postup. Byly tam poznámky velících důstojníků, kteří ji nazývali jednou za generaci technikem a zázračným řešitelem. Schované bylo ocenění za akci provedenou na palubě USS Stalwart během průplavu úžinou pod nepřátelským dohledem, citující ji za mimořádnou vynalézavost a rozhodné jednání při předcházení katastrofické technické havárie, přímo zajišťující přežití lodi a úspěch mise. Admirál Hayes se podíval na obrazovku, pak na pobočníka. Ta žena zachránila mou loď a mou kariéru, když jsem byl velitelem. Sežeňte mi vrtulník. Chci rotory za 5 minut. A dostaňte mi kapitána Patriotu na zabezpečenou linku. Řekněte mu, že jsem na cestě a řekněte mu, aby zajistil, že absolutně nikdo nebude zasahovat do práce slečny Reedové, nebo se budou zodpovídat mě osobně. Zpět na US Patriot Barlow cítil příval vítězství, prosadil svou autoritu. Postavil se civilní dodavatelce a vyhrál. 2. Velitelé stráží, statný podůstojník první třídy a žena s přísným obličejem druhé třídy dorazili a stáli za Madison. Slečno Reedová, vaše služby už nejsou potřeba, řekl Barlow, hlas nabitý pohrdáním. Oficiálně odvolávám váš přístup do tohoto prostoru. Věřím, že můžete být bezpečnostní riziko. Budete eskortována z této lodi
při nejbližší příležitosti. A teď mi dejte to neautorizované nářadí. Ukázal na zakázkový klíč v její brašně. Byl to ultimátní přestřelek, konečná, arrogantní urážka. Madison se podívala na něj, pak na námořníky, kteří sledovali, pak na tichý motor. Nepohnula se. Nemluvila, jen čekala. Uvedla věci do pohybu a věděla s jistotou, dokonale vyvážené turbíny, že systém se nakonec sám opraví. Začalo to jako nízké, rytmické bušení, vibrace, kterou bylo cítit víc než slyšet. Postupně sílilo hrozivé vamp, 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 které vibroval ocelovým trupem lodi. Byl to nezaměnitelný zvuk vrtulníku Seahawk v rychlém přiblížení. Barlův sebevědomý výraz pohasl. Podíval se nahoru ke stropu, zmatený. Pak hlavní komunikační okruh lodi Dempsey zapraskala. Hlas důstojníka paluby se ozýval všemi prostory. Pozor na USS Patriot. Velitel flotily přilétá. Nastavte letovou čtvrť. Nastavte letovou čtvrť. Admirál Hayes přilétá. Krev Barlovi zmizela z tváře. Velitel flotily. Tady teď. Nedávalo to smysl. Velitelé stráží si vyměnili nervózní pohledy. Celá posádka strojovny stuhla, oči do kořán. Rachot kroků na kovových žebřících vedoucích dolů do hlavních strojovních prostor předcházel příchod. Nejdřív přišel kapitán lodi, tvář, jako ponurá kamenná maska. Za ním byl výkonný důstojník a hlavní inženýr. Jehož výraz byl čisté nezředěné hrůzy. A pak sestupoval do dusivého horka strojovny admirál Hayes. 2 stříbrné hvězdy na límci jakoby zachytávaly a zesilily světlo. Byl doprovázen svým pobočníkem a bystrokou ženou, velitelkou, která sloužila jako šéfka štábu. Admirálův pohled přejel místnost, vstřebal scénu. Tichý motor, námořníci mokrý potem. Ozbrojení strážní, poručík Barlow stojící zpříma. A Madison Reedová, klidná jako letní moře, stojící vedle své brašny. Admirál všechny ostatní ignoroval. Šel přímo k Madison, boty mu zněly na palubě. Místnost byla tak tichá, že hučení ventilačního systému znělo jako řev. Zastavil se stopu před ní. Nesalutoval. Byla civilistka, ale celé jeho držení bylo jedním hlubokým respektem. Chief Reedová, řekl, hlas hluboký bariton, který velel absolutní pozornost. Použil její starou hodnost a efekt byl elektrický. Je to příliš dlouho. Je mi líto, že jste byla zdržena. Zdá se, že máme mladého důstojníka, který má problém rozeznat problém od řešení. Otočil pohled na shromážděnou posádku. Oči jim přejeli, než dopadly s drtivou váhou na poručíka Barla. Pánové, začal admirál, hlas zněl autoritativně. Pracujete na tomto motoru 3 dny. Měli jste nejlepší podporu z pevniny, nejnovější manuály, nejpokročilejší diagnostické vybavení. A selhali jste, protože jste se snažili řešit nový problém se starou knihou, ukázal na Madison. Dovolte mi říct vám, kdo tohle je. Tohle není slečna Reedová, civilní dodavatelka. Tohle je bývalá senior chief technik plynových turbínových systémů Madison Reedová. Tohle je žena, která jako podůstojník 2. třídy improvizovaně opravila primární chladicí systém na USS Stalwart s ničím víc než trubkami z kávovarů a požární pumpou P100. Zatímco jsme byli v úžině Hormuz, obklopeni nepřátelskými hlídkovými čluny. Ta oprava, která není v žádném manuálu, zachránila mou loď před katastrofálním požárem a umožnila nám dokončit naši misi. Udělal krok blíž k Barlovi, hlas kles na nebezpečně tichou úroveň. Tohle je ta chief, která přepojila 400 hercový rozvaděč uprostřed cvičení bojové pohotovosti se zavázanýma očima za méně než 5 minut, protože věřila v to, být připravená na absolutně nejhorší scénář. Tohle je žena, která napsala polovinu diagnostických postupů, na kterých jsou založeny vaše technické manuály. Postupy, které očividně nikdo z vás nedokázal správně provést. Ukázal prstem na konkrétní součástku turbíny regulátor palivové kontroly, který byl pohřben hluboko uvnitř stroje.
a vsadil bych své hvězdy, že ona je jediná osoba na téhle straně planety, která ví, jak ručně opracovat opotřebované ložisko turbíny pomocí pilníku a lahve leštící pasty. Zachránila námořnictvu i víc peněz, než stojí celý roční rozpočet vašeho oddělení a zachránila víc životů, než máte námořníků pod svým velením. Poručíku. Posádkou inženýrů se rozšířil šum. Zírali na Madison s novým hlubokým pocitem úcty. Námořní příběh byl pravdivý. Legenda stála v jejich strojovně. Admirálova pozornost přeskočila zpět na Barla. Oči jako střepy ledu. Vaše práce, poručíku, je řešit problém, dostat tuto loď do pohybu. Řešení bylo doručeno k vašim dveřím a vy jste se ho pokusili zatknout. Nekoukal jste na autoritu pracovního příkazu. Nekoukal jste na odbornost před vámi. Koukal jste na ženu v červených montérkách a udělal jste předpoklad. Dali jste svou hrdost před misi. To je selhání vůdcovství, které nebudu tolerovat v mé flotile. Odsouzení bylo absolutní, veřejná poprava. Barlow stál, mírně se houpal, kariéra mu prošla před očima. Byla to Madison, kdo prolomil ticho. Udělala krok vpřed, hlas stále vyrovnaný a klidný. Admirále, řekla. Oslovila ho s praktickou lehkostí. Se vší úctou. Poručík následoval postup. Snažil se chránit své vybavení. Postupy jsou problém. Nezohledňují situace, jako je tahle. Nesnižujete standardy. Jen je musíte aplikovat spravedlivě na všechny bez ohledu na to, co mají na sobě. Její moudrost byla šplíchem studené vody na žhavý oheň. Nežádala omluvu nebo pomstu. Žádala chytřejší systém. Byla, jako vždy, soustředěná na opravu problému. Když mluvila, admirálova zmínka o Stalwartu jí přinesla další záblesk vzpomínky. Viděla sebe, 25letou, pokrytou tukem a postříkanou horkou slanou vodou. Zoufale omotávala získané stříbrné trubky z kuchyňského kávovaru kolem prosakujícího chladicího potrubí, ruce odřené. Mladý velitel, mnohem mladší admirál Hayes, nad ní stál, obličej maska extrémní pochybnosti. Sledoval jí pracovat celých 10 minut, než pochybnost byla nahrazena pohledem osvícení absolutního respektu. Tehdy se mu prokázala, stejně jako byla nucena se prokazovat znovu a znovu. Teď admirál Hayes pomalu přikývl, akceptoval její bod. Podíval se na Barla naposledy. Považujte to za nejdůležitější lekci vaší kariéry, poručíku. Teď jděte z cesty a nechte mistra pracovat. S plnou autoritou flotily za ní Madison otevřela svou brašnu. Pohybovala se s úsporností pohybu, která byla fascinující ke sledování. Ignorovala pokročilý diagnostický vozík a místo toho vytáhla jednoduchý mechanický stetoskop. Přiložila špičku na skříň motoru, zavřela oči a poslouchala. Celou minutu jediný zvuk bylo tiché hučení ventilace lodi. Pak oči jí vyletěly otevřené. Támhle, řekla a ukázala, na místo poblíž sacího palivového potrubí. Je to vlasová trhlina ve 3. palivovém atomizéru. Nestříká, odkapává. Není to dost na to, aby vaše senzory zaregistrovaly únik, ale právě dost na to, aby rozhodilo palivově vzduchovou směs při zapálení. Počítač turbíny vidí nevyvážení a přeruší spouštěcí sekvenci, aby zabránil poškození. Vzala svůj zakázkový klíč. Byl to jediný nástroj, který se dostal k hluboce zapuštěnému zajišťovacímu šroubu. Měla sestavu atomizéru odpojenou za méně než 2 minuty. Pomocí malého vysoce intenzivního světla ukázala hlavnímu inženýrovi miniaturní trhlinu. Byla sotva viditelná pouhým okem. Vada tak malá, že jí unikla 3 dny konvenční diagnostiky. Následujících několik hodin byla mistrovská třída inženýrství. Madison neopravovala jen problém. Učila. Řídila lodní námořníky. Vysvětlovala nejen co, ale proč každého jednání. Vyměnili vadnou součástku a ukázala jim, jak testovat novou na mikrotrhlinky pomocí
barviva a ultrafialového světla. Technika ještě ne v oficiálních manuálech. Řadoví námořníci, kteří byli podezřívaví a vyčerpaní, pracovali s novou energií. Jejich respekt k ní rostl s každým sebevědomým příkazem a jasným vysvětlením. O hodinu později Madison Reedová stála zpátky, otřela si ruce o červený hadr a přikývla hlavnímu inženýrovi. Zapalte to. Spouštěcí sekvence začala. Tentokrát žádné přerušení. Nízké kvílení se změnilo v mocné ohlušující řvaní, když 10 000 koňských sil kontrolovaného spalování přišlo k životu. Podlahové desky vibrovaly zdravou známou silou. USS Patriot už nebyl mrtvý v moři. Později, ten večer, v lodní jídelně, Madison pila kávu, když přistoupil poručík Barlow. Stál před ní. Postoj už nestuhlý falešnou autoritou, ale schrbený pokorou. Slečno Reedová, začal, hlas tichý. Mýlil jsem se. Není jiný způsob, jak to říct. Moje arogance málem stála tuto loď její mise. Upřímně se omlouvám. Madison se na něj podívala, viděla ne arogantního důstojníka ze strojovny, ale mladého, nejistého velitele, kterému byla dána příliš velká zodpovědnost a málo zkušeností. Omluva přijata, poručíku, řekla, ale nebuďte lítostiví, buďte lepší. Vaši námořníci mají odpovědi. Žijí v těch prostorech. Důvěřujte jim a důvěřujte tomu, že odbornost nepřichází vždy v uniformě, kterou očekáváte. Upila kávy. Poslouchejte své mistry. Viděli všechno. O týden později byla vydána instrukce celé flotily, nařizující nový školicí modul o integraci a ověřování civilních technických expertů. Připojený k instrukci byl update systému plynových turbín, detailizující Reedovu proceduru pro diagnostiku mikrotrhlin atomizéru. Příběh Madison Reedové se stal novým druhem námořnického vyprávění. Důkazem toho, že opravdová statečnost není vždy oboji. A nejmocnější zbraň na válečné lodi je někdy brilantní mysl a pevné ruce nenápadného hrdiny v červených montérkách. Příběh Madison Reedové je důkazem toho, že odbornost nosí mnoho uniforem a někdy žádnou. Pokud vás inspirovala její neochvějná kompetence, dejte palec nahoru. Přihlaste se k odběru She Chose Valor a sdílejte tento příběh na počest všech našich veteránů.